Zákonodárnou iniciativu má v České republice pětice subjektů. Jednak může návrh zákona podat jakýkoliv poslanec jednotlivě, anebo ve skupině s dalšími poslanci. Taková skupina přitom může mít teoreticky mezi 2 a 200 poslanci. Obvykle však návrh podává buď poslanecký klub, nebo skupina několika poslanců napříč politickým spektrem. Zákonodárnou iniciativu má rovněž Senát jako celek a každé krajské zastupitelstvo, tedy včetně zastupitelstva hlavního města Prahy. Nejčastěji však podává návrh zákona vláda. A jak vzniká takový zákon? Pojďme se na to podívat. Samotný návrh zákona vzniká dlouhé měsíce a někdy až roky na ministerstvech. Až poté, co je schválen vládou, může být postoupen poslanecké sněmovně k projednání. Vláda zašle návrh zákona předsedovi poslanecké sněmovny, který jej rozešle všem poslancům a postoupí k projednání organizačním výboru poslanecké sněmovny. Organizační výbor sněmovny, ve kterém jsou paritně zastoupeny všechny poslanecké kluby, hraje zcela klíčovou úlohu v legislativním procesu. Nejprve totiž určí zpravodaje pro první čtení, následně doporučí výbor, který by se měl návrhem zabývat, a v neposlední řadě doporučí předsedovi sněmovny, na kterou schůzi se má bod zařadit. To je přitom pro úspěch návrhu klíčové. Jsou totiž návrhy, které sněmovna nikdy projednat nestihne. Ve sněmovně se návrh projednává ve 3 čteních. Během 1. čtení na plénu návrh uvede zástupce navrhovatele a následně ji představí rovněž zpravodaj. Poté se koná obecná rozprava, ve které poslanci diskutují o návrhu zákona jako o celku. Probírají hlavní cíle, myšlenky nebo potřebnost nové úpravy. Na konci obecné rozpravy plénum přikáže návrh projednání garančnímu výboru, případně dalším vybraným výborům. Stejně jako organizační výbor, i všechny ostatní výbory svým složením odpovídají rozložení sil v poslanecké sněmovně. Každý klub má tedy ve výboru své zastoupení, což je jeden z důvodů, proč je jednání ve výboru tak důležité. Ještě před samotným jednáním určí předseda výboru zpravodaje, který zpracuje o návrhu zpravodajskou zprávu. Výbor poté projedná návrh nejprve v obecné a následně v podrobné rozpravě. V rámci níž členové výboru podávají pozměňovací návrhy. Jednání výboru je zakončeno přijetím usnesení, ve kterém výbor sněmovně doporučí návrh zamítnout, schválit nebo schválit s pozměňovacími návrhy. Stejně jako v 1. čtení, i v tom 2. nejprve návrh představí zástupce navrhovatele. Tentokrát však mnohem detailněji. Poté vystoupí zpravodaj garančního výboru, který poslancům představí usnesení výboru a jeho doporučení, včetně pozměňovacích návrhů. Poté plénum sněmovny diskutuje o návrhu v obecné rozpravě, která je podobná obecné rozpravě z 1. čtení. V jejím rámci je možno podat návrh na vrácení návrhu zákona výboru k dalšímu projednání. Není-li takový návrh schválen, projedná návrh zákona plénum v podrobné rozpravě. V té se již diskutuje o návrhu v detailech, především však během ní mohou poslanci podávat pozměňovací návrhy. Následně návrh na zamítnutí návrhu zákona, o kterém se hlasuje až ve 3. čtení. Poslanci mají rovněž možnost vrátit návrh výboru k dalšímu projednání. Nestane-li se tak, jsou po ukončení podrobné rozpravy rozeslány všem poslancům pozměňovací návrhy a návrh zákona je znovu projednán ve výboru. V této fázi legislativního procesu garanční výbor projedná veškeré podané pozměňovací návrhy a k každému z nich dá doporučení, jestli jej schválit nebo zamítnout. Ve svém usnesení rovněž doporučí, v jakém pořadí by měla sněmovna o pozměňovacích návrzích hlasovat. To
To je přitom zcela zásadní okamžik legislativního procesu, jelikož jednou přijatý pozměňovací návrh už nemůže být dalším pozměňovacím návrhem změněn. Pořadí je tak zásadní pro finální znění návrhu zákona. Ve třetím čtení, stejně jako předešlých dvou, na úvod vystoupí zástupce navrhovatele se svým závěrečným slovem a zpravodaj garančního výboru, který představí usnesení výboru a postup hlasování o pozměňovacích návrzích. Poté sněmovna přistoupí k závěrečné rozpravě. Též lze navrhnout opravu jen legislativně technických a gramatických chyb nebo chyb v psaní a počtech. Alternativně se poslanci mohou rozhodnout vrátit návrh zákona do druhého čtení. Po ukončení rozpravy se hlasuje o návrhu zákona. Nejprve o návrhu na jeho zamítnutí, poté o jednotlivých pozměňovacích návrzích a nakonec o návrhu zákona jako celku. Je-li návrh zákona jako celek zamítnut, legislativní proces končí. Je-li schválen, postoupí se k projednání Senátu. Senát má na projednání návrhu pouhých 30 dní. Celý legislativní proces Senátu je tak značně urychlen a zjednodušen. Poté, co předseda Senátu obdrží návrh zákona, postoupí jej organizačnímu výboru, který nejprve určí, který výbor se bude návrhem zabývat, a následně doporučí, na kterou schůzi Senátu má být návrh zákona zařazen. Senátní výbory, stejně jako ty poslanecké, svým složením proporcionálně kopírují rozložení sil celého Senátu. A projednání zákona v nich je značně podobné projednávání ve výborech poslaneckých. Nejprve předseda výboru určí zpravodaje. Poté výbor projedná návrh zákona obecné a podrobné rozpravě. V ní senátoři mohou podávat pozměňovací návrh. Nakonec výbor přijme usnesení, kterým Senátu doporučí buď vyjádřit vůli návrhem se nezabývat, nebo doporučí návrh schválit, případně návrh zamítnout a v poslední možností je doporučit vrátit poslanecké sněmovně návrh s pozměňovacími návrhy. Na plénu Senátu návrh zákona nejprve představí zástupce navrhovatele. Po něm vystoupí zpravodaj garančního výboru, který představí usnesení výboru a jeho doporučení. Byl-li podán návrh, aby Senát vyjádřil vůli se návrhem nezabývat, hlasuje se o něm ihned. Je-li schválen, návrh zákona je Senátem přijat. Není-li schválen nebo není-li takový návrh podán, proběhne obecná rozprava. V ní lze navrhnout schválení zákona nebo jeho zamítnutí. O obou se hlasuje na konci obecné rozpravy. Není-li návrh zákona schválen ani zamítnut, proběhne podrobná rozprava, ve které se mohou podávat pozměňovací návrhy. Na závěr projednávání se hlasuje. Nejprve o pozměňovacích návrzích, poté o vrácení návrhu zákona sněmovně s pozměňovacími návrhy. Není-li toto schválen nebo nebyly žádné pozměňovací návrhy podány, lze hlasovat o schválení nebo zamítnutí návrhu zákona. To však jen v případě, že o tom již nebylo hlasováno na konci obecné rozpravy. Shrňme si nyní trochu, co se vlastně s návrhem zákona stane. Pokud Senát vyjádří vůli se návrhem nezabývat, neusnese se do 30 dnů a nebo jej schválí ve sněmovním znění, je zákon přijat a postoupen prezidentovi republiky k podpisu. Pokud jej Senát zamítne nebo vrátí sněmovně s vlastními pozměňovacími návrhy, musí jej znovu projednat sněmovna. Podívejme se nyní nejdříve na situaci, kdy návrh zákona jde zpět do sněmovny. Vrátil-li jej Senát s pozměňovacími návrhy, hlasuje sněmovna nejdříve o znění schváleném Senátem. Pokud jej schválí, zákon je přijat a poslán prezidentovi k podpisu.
Není-li schválen, hlasuje sněmovna o znění, které sama poslala do Senátu. Pokud pro sněmovní verzi hlasuje nadpoloviční většina všech poslanců, je Senát přehlasován a návrh zákona se pošle podpisu prezidentovi. Nehlasuje-li pro alespoň 101 poslanců, návrh je zamítnut a legislativní proces končí. Pokud Senát návrh zákona zamítl, hlasuje sněmovna rovnou o svém vlastním znění a i zde má možnost Senát přehlasovat většinou všech poslanců. Nestane-li se tak, legislativní proces končí. Prezident republiky má tři možnosti, jak se k zákonu postavit. Buď s ním souhlasí a podepíše, nebo s ním nesouhlasí a tedy jej nepodepíše, ale zároveň se rozhodne jej nevetovat. V obou těchto případech je zákon vyhlášen ve sbírce zákonu a vstupuje v platnost. V případě, že s návrhem zákona prezident nesouhlasí natolik, že nechce, aby vešel v platnost, nepodepíše jej a vetuje. O návrhu zákona tak znovu hlasuje sněmovna, která může prezidentovo veto přehlasovat většinou všech poslanců. Pokud se jí to nepodaří, návrh zákona je zamítnut. Pokud podaří, je návrh zákona vyhlášen ve sbírce a vstupuje v platnost. Jak to tak bývá, každé pravidlo má své výjimky. Vedle běžných zákonů tak existují i takové, kde sněmovna nemůže senát přehlasovat. Předně jde o ústavní zákony. S těmi musí souhlasit 3/5 všech poslanců a 3/5 přítomných senátorů. Prezident republiky nemůže ústavní zákony vetovat. Další skupinou jsou volební zákony, jednací řád senátu a stykový zákon. Ten vyžaduje souhlas jak sněmovny, tak senátu. Postačují vše prosté většiny přítomných. Tyto zákony prezident vetovat může. A to by bylo ve zkratce o legislativním procesu vše. Pokud byste o něm chtěli přeci jen vědět o něco více, doporučujeme ústavu a jednací řády obou komor parlamentu. No a pokud se vám video líbilo, přišlo vám užitečné, další podobná videa, infografiky nebo třeba komiks najdete na našem YouTube kanálu nebo facebookových a internetových stránkách.